Ahojte lidi, dneska máme Silvestra a já bych vám chtěl popřát všechno nejlepší, hlavně zdraví, hlavně abyste byli spokojeni v roce 2022 a hlavně hodně peněz, lásky a tak dál. A doufám, že se zlema u příštím roce na další videosáky, jelikož už se mi to nějak podařilo, tak teď to začnu tam dávat, tak snad už to bude lepší a snad se shledáme příštím roce ve zdraví. Tady vám ještě popřeje má žena. Ahoj lidi, takže už nám končí ten starý rok, zase tady bude další, takže bych vám chtěla popřát taky všechno nejlepší do nového roku a hodně toho zdraví, štěstí a mějte se rádi. No co no. Ať jste tady dlouho a hlavně pro mě teď momentálně hodně zdraví, že? A to se všechno rozvíte příští rok, jak to bude. Nebudeme prozrazovat dopředu. Takže všechno časem vám řeknu. Jinak tady máme chlebíčky. Dneska to máme jenom takhle. Vidíte. No, čekáme Romana, který má příza asi za 20 minut. Takže ještě jednou všechno nejlepší do nového roku, hodně zdraví, štěstí a spokojenosti. Tak já se s váma loučím a mějte se a slavte. Čau.